Otče Všemohoucí, Pane jednorozený Synu Ježíši Kriste, Pane a Bože, jsme o vašem vyvolení, bratři Bohem milovaní, když jsme vám a hlubokým přesvědčení. Zdraví skutky a nekonám, co nám bude, je to mámina, máme lidé. Já rozhodně nechci, nebo mnozí z nás nechceme nějak, jak jsem říkal, v kázání pubertálně jako bojovat proti pravidlům, protože se dodržovat musí a těch nemocných a vážně nemocných prostě přibývá, ale na druhou stranu je absurdní, když se různé skupiny můžou scházet ve velkých počtech a politické strany mohou dokonce zasedat, myslím, že do počtu 100 a my se můžeme modlit maximálně do 6 v kostele, to je naprosto nesmysl. Svaté apoštoly a mučedníky Petra, Pavla, Ondřeje, Jakuba, Jana.